Ahoj běžci, už jste někdy slyšeli pojem indiánský běh a že tak úplně nevíte, co to znamená? Dneska se na to podíváme. Indiánský běh, jak už název napovídá, opravdu sloužil dříve indiánům k tomu, aby lépe zvládali přemístěvat se na dlouhých vzdálenostech. Jedná se tedy o střídavou chůzi a běh. No a jaká jsou pravidla tady tohoto běhu, případně pro koho jsou vhodná, tak to si právě teďka povíme. Takovýto běh je vhodný pro všechny typy běžců. Nejvyužívanější je určitě mezi začátečníkama. Jeho nespornou výhodou je to, že vy v podstatě běžíte a až se začnete moc zadýchávat, tak si plynule přejdete do chůze. Co se týče délky jednotlivých intervalů, chůze versus běh, je to víceméně na vás. Indiánský běh nemá žádná psaná pravidla. Jestli poběžíte minutu ku půl minutě chůze nebo naopak, je zcela na vás. Zkrátka, až se vám bude chtít zpomalit, tak si zpomalíte. Nespornou výhodou tohoto typu běhu je, že ho zvládne opravdu každý. Rozhodně se nedoporučuje měřit si vzdálenost, ať už sportestrem nebo aplikací na telefonu. Zkrátka, ta vzdálenost není důležitá. Jestli uběhnete 3 km nebo 10, to je úplně jedno. Důležitý je, aby vás ten běh bavil a měli z toho dobrý pocit. No a takovým příjemným vedlejším efektem je, že si zvyšujete aerobní vytrvalost, což vede ke snižování hmotnosti a zároveň se dostanete postupně do fáze, kdy už tu chůzi vlastně vůbec potřebovat nebudete. No a že jste ještě nevyběhli? Indiánský běh by mohl být tou správnou metodou, jak se postupně a zdravě vypracovat až k souvislému běhu. Tak co? Motivovali jsme vás? Líbilo se vám video? Pokud ano, tak odebírejte náš kanál a nikdy u dalšího videa. Ahoj!